ty roky letí a už taky jsem těch masek měl pár, takže už jsem se tím nějak extra nechtěl zabývat. Mám jednoduchou aj výstroj vlastně bílou, takže z toho důvodu jsem hledal něco jednoduchého a napadla mi vlastně tady ta varianta, co mám. Když to řeknu blbě, tak jsem ji letos docela odbil. Socha svobody, kterou mívám jako na všech maskách, krom toho, kdy jsem byl na farmě od Nešvilu, protože se jmenu Svoboda a přišlo mi to, já nevím, v dorostu takové vtipné, tak jsem si to tam dal a prostě ji mám fakt už hodně dlouho, třeba 7-8 let to tam mívám na té helmě. Možná i díl, protože jak říkám, to fakt letí. Nad číslama přemýšlím, ale tak úplně to nehrotím, když třeba přijdu někam do klubu, kde to číslo je obsazené, tak se snažím najít jinou variantu. Není to tak, že bych prostě si prosazoval to svoje. A tady mám 95, ale v Plzni jsem měl 32, v Jihlavě 15. Příští rok zase budu měnit číslo, takže tak nějak, jak to cítím, tak ho vyměním. Já jsem vlastně znamení ryba a moje manželka taky, takže od nějaké doby to tam mívám. Nahoře té přilby je napsané jako být lepší než ten druhý. Tam takový citát, který jsem někde viděl, vůbec není nějak z mojí hlavy, ale líbilo se mi to. V podstatě já tady ty základní věci na té přilbě já vždycky opakuju. A mám tam svoji přezdívku, vlastně Svobiš. Tu moc neměním a vlastně mám tam vždycky českou vlajku. To zůstává pořád stejné, ta vlastně tu zadní část neměním vůbec.